Do nové sezóny Národní basketbalové ligy vstoupí už tuto neděli zápasem na domácí palubovce proti USK Praha basketbalový klub Slunata Ústí nad Labem. Ústečtí basketbalisté by rádi navázali na předchozí ročník, který byl nejúspěšnějším v historii klubu, kdy se Slunetě podařilo probojovat až do čtvrtfinále, kde po čtyřzápasové bitvě podlehli Prostějovu. Úkol to ovšem bude nelehký, zvláště když v hráčském kádru nezůstal kámen na kameni. V podstatě z desetičlenné rotace, kterou budu mít k dispozici, tak je vlastně 6 nových hráčů, takže já teda můžu jenom v krátkosti zkonstatovat, že to je, že máme opět úplně naprosto z brusu nový tým. Máme všechny nové americké posily, máme přišel Standa Votroubek jako zkušený hráč, bývalý ústečák a zůstali v podstatě jenom 4 kluci, to znamená, má kompletní tým mám k dispozici teprve od včerejška, od pondělí, což znamená, to je necelý týden před zápasem, to znamená, vím, že zatím nás bohužel zdobí v úzovkách obrovská nesehranost a předpokládám, že asi ta souhra bude trošku váznout a bude to chvilku trvat, ale bohužel takový jsou okolnosti a my se s tím musíme vyrovnat. Nálada v šatně je prý ale dobrá a ústečtí basketbalisté jsou připraveni bojovat v nové sezóně jako lvi pro dosažení co nejlepších výsledků. Já budu velmi rád, pokud samozřejmě přijde plná hala v očekávání výsledků z těch minulých. A já doufám, že ty diváky nesklameme. Pokud by něco zpočátku drhlo, tak já doufám, že ty diváci na nás nezanevřou a že nás podpoří případně i ve slabších chvílích. Po nucené dvouleté pauze budou v Lovosicích v pondělí 12. října opět zprovozněna dvě významná sportovní zařízení, plavecký bazén a zimní stadion. Obě sportoviště prošla rozsáhlými opravami, které především odstranily škody způsobené povodněmi v roce 2013. Do bazénu i na ledovou plochu se tak vrátí sportovní oddíly i široká veřejnost. Zimní stadion vlastně probíhá 14 dnů už zkušební chlazení, takže zatím trénují jenom lovosický krasobruslařky a muži, kteří se přihlásili do krajského přeboru. Veřejné bruslení zahájíme teď v sobotu. V sobotu je 10. tuším, takže 10. 11. od 1. do 3. Vstupné zůstává stejné jako loni, na dvouhodinovku si zaplatí dospělý 50 korun, dítě 25 a pokud jde doprovod, tak 10 korun. Na sportování bez nutnosti dojíždění se mohou těšit také plavci. V pondělí 12. října přivítá krytý bazén první návštěvníky. Plavecký oddíl se samozřejmě těší na zprovoznění bazénu, protože nejprve to byla povodeň a v zápětí tady potom bohužel ten požár vzduchotechniky, takže jezdili trénovat do Litoměřic a těší se na to, až začnou tady. To samý tady plavecká škola, která funguje pro školní děti, že se obnoví, no a hlavně veřejnost, která ten krytý plavecký bazén využívá dost, takže doufáme, že k nám najdou zase cestu a ta činnost se obnoví. Již po čtvrté se litoměřická nemocnice stane partnerem studie Monika. Jde o projekt zaměřený na zmapování vývoje nemocnosti kardiovaskulárními chorobami s důrazem na rizikové faktory, což jsou zejména kouření, vysoký krevní tlak, porucha metabolismu tuků a cukrovka. Cílem studie je zjistit, jak je výskyt a průběh onemocnění srdce a cév ovlivňován prevencí a léčbou, a to zjišťováním zdravotního stavu náhodně vybraného vzorku obyvatelstva ve věkovém rozpětí 25 až 64 let. Tito vybraní pojištěnci budou nejprve osloveni vstupním dopisem s výzvou ke spolupráci a v případě jejich zájmu budou podrobeni detailnímu půlhodinovému ambulantnímu vyšetření týmem odborníků z Centra kardiovaskulární prevence první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Thomayerovy nemocnice v Praze. Studie Monika je vlastně jediná databáze, která říká přesně a spolehlivě, jak se věci v České republice mají. A ukazuje se, že v některých faktorech došlo ke zlepšení, například snížilo se procento mužů, kteří kouří, výrazně se zlepšily hladiny cholesterolu v populaci, prakticky neuvěřitelně dobře to dopadá poslední dobou. Také se zlepšily výrazně hodnoty krevního tlaku a kontrola vysokého krevního tlaku v populaci. Na druhé straně naše populace je opět čím dál tím víc obézní a naše populace má neuvěřitelné procento cukrovky, kterou my jsme schopni při této studii například zachytit. Takže v některých datech zlepšení, v jiných datech výrazné zhoršení. Vyšetření bude sestávat z dotazů na dosavadní zdravotní stav a na expozici riziku srdečně cévních onemocnění. Účastníkům studie budou rovněž změřeny některé tělesné parametry jako krevní tlak, výška, váha, obvod pasu a bude proveden odběr krve, z jehož výsledků lékař posoudí současný zdravotní stav a riziko
vzniku a dalšího průběhu srdečně-cévních onemocnění pacienta. Každému vyšetřenému pacientovi bude, bude-li to zapotřebí, ve spolupráci s jeho praktickým a odborným lékařem navržena další léčba. Posouzení rizika, účinná prevence a včasná léčba jsou právě u srdečně-cévních chorob pro další osud pacienta nesporně rozhodující. Data získaná v rámci studie zůstanou při zpracování samozřejmě anonymní. Za dobu trvání projektu se studie Monika zúčastnilo již 18 000 lidí. Co se týká teda počtu účastníků, v minulých letech byly velice dobré. Jestliže chceme být zdraví, nejlepší člověk, který nám pomůže, jsem já sám. Já sám můžu rozhodnout o tom, jestli budu dobře léčen, no a není nic lepšího, než když budu předtím dobře vyšetřen. Takže ten, kdo získá tu možnost, aby byl vyšetřen v rámci této vynikající studie, tak má obrovskou šanci, že veškeré jeho rizikové faktory budou zjištěny a následně pak správně léčeny. Jestliže lidé sami se starají o své zdraví, je to to nejlepší. My lékaři určitě se snažíme, ale nemůžeme zabezpečit úplně všechny tak dokonale, jako může zabezpečit každý sám sebe. Pacienti budou ve vyčleněných prostorách pavilonu F Litoměřické nemocnice odborníky z Centra kardiovaskulární prevence první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Thomayerovy nemocnice v Praze ambulantně vyšetřováni od začátku listopadu až do začátku prosince letošního roku. Destinační agentura České středohoří ve spolupráci s Ústeckým krajem pořádá 14. října akci s názvem Zakončení turistické sezóny na Labské stezce v roce 2015, která proběhne v přístavišti v ulici Velká Mlýnská v Litoměřicích. Úsek Labské stezky vedoucí od Pramene Labe až do Hamburku, který se line Ústeckým krajem, měří 96 km a právě Ústecký kraj je jeho největším investorem. Podle jím zjištěných údajů se v loňském roce počet průchodů cyklistů nebo bruslařů stezkou zdvojnásobil a letos se pohybuje kolem počtu 150 000 lidí. Pro pozvané zástupce informačních center, odborníky z cestovního ruchu či subjekty působící v oblasti Labské stezky je určen dopolední odborní program od 10 hodin na kotvící lodi Cargo Gallery. Předmětem setkání bude především vyhodnocení turistické sezóny 2015, seznámení s chystanými novinkami v oblasti cestovního ruchu či na Labské stezce a plánování účasti subjektů na chystaných veletrzích. Dopoledne bude patřit zároveň dětem prvního stupně základních škol, pro které je připraven program s besypem, sváťovým dividlem na lodi či jízda výletním vláčkem. Větší školáci se zúčastní cyklu jízdy s průvodcem z nadace partnerství, shlédnou zásah poříční policie nebo se vyzkouší brýle simulující požití drog a alkoholu. Totéž je připraveno v odpoledních hodinách pro širokou veřejnost od 12 do 16 hodin. Veřejnost bude mít v tomto čase možnost využít také okružní plavby výletní lodí nebo navštívit expozici Důlu Richard v Proměnách času. Celý den zakončí koncert Dana Barty a Andrewa od 19 hodin na lodi Cargo Gallery a poté Ohňostroj. Z druháků litoměřické Masarykovy základní školy se stali členové řádu čtenářského. Slavnostní ceremoniál proběhl před několika dny v knihovně Karla Hynka Máchy za účasti mnicha a přísně vyhlížejícího rytíře. Navazujeme tím pasováním na projekt Knížka pro prvňáčka, kterého se zúčastnili loni. A účelem toho je vlastně pomoct dětem s takým tím vstupem ke čtení, pomocím se čtením. Takže vlastně kromě toho, že jsou pasováni jakoby na čtenáře, dostávají registrační poplatek, nebo vlastně průkazku do knihovny dostanou zdarma, pasovací listinu, no a aby to bylo pro ně takové hezké a lepší zážitek, tak je samozřejmě pasuje rytíř, který k nám přijde na návštěvu. A v podstatě všechny ty děti přijme k sobě do toho řádu čtenářů. Takže každé dítě mělo za úkol přečíst nějaký kratoučký text, aby vlastně dokázali rytíři, že teda umí číst a mohou být pasováni. No a pak klasicky mečem na rameno byli přijati do řádu. Všechny děti pochopitelně přísného rytíře o svých čtenářských kvalitách přesvědčili. Jejich zručnost konec konců potvrdil i jeden z učitelů. Já si myslím, že čtou velmi dobře, neboť jsme se učili novou čtenářskou metodu, takzvané sfuma, to splývavé čtení, což je nemoc známá metoda, myslím si ale, že je velmi pěkná, neboť děti to čtení více baví, nedělají tolik chyb při čtení, takže si myslím, že jejich čtenářská úroveň je velice vysoká. V
V průběhu 1. říjnového týdne byly do řádu čtenářského, kromě žáků Masarykovy základní školy, pasováni také druháci ze základní školy Boženy Němcové a základní školy Ladova. A přestože týden knihoven už končí, příznivce té litoměřické to nijak znepokojovat nemusí. Pestrý program je totiž připraven i dál. Hned v pondělí 12. října mohou přijít rodiče s dětmi na takové tvořivý odpolední workshop, který pořádá Centrum pro náhradní rodinnou péči v rámci divadelní benefice, takže to myslím, že bude opravdu pěkné odpoledne, kde si budou moct rodiče s dětmi vytvořit jako netradiční pohlednice a také celé tvořivé, takže na to všechny srdečně zveme. My potom ve čtvrtek pořádáme přednášku astrologa Milana Gellnera, která bude od 17 hodin, je to mimořádně ve čtvrtek, takže aby se čtenáři nelekli, knihovna je sice zavřená, ale přednáška je od 17 hodin. Ve spolupráci s Nadačním fondem pro radostný život pana doktora Hasana Meziána vlastně 17. v sobotu odpoledne od 2 do 5 je tady pořádána autogramiáda a tvořivé odpoledne s výtvarnicí a spisovatelkou Jarmilou Beranovou. V úterý 20. budeme mít autorský večer s Hankou Hindrákovou, což je spisovatelka, mladá spisovatelka, která vlastně ve svých 20 letech jako dobrovolnice jela do Afriky a Kenya ji tak naprosto učarovala, že od té doby se tam vrátila už asi 5krát, napsala spoustu knih, takže toho 20. bude vlastně autorské čtení z její nové knihy Očarovaná. Jinak v rámci Dnů zdraví, které pořádáme v spolupráci s městem Litoměřice, tady budou 4 přednášky. Jednou z takových zajímavých je taková vlastně už tradiční setkávání našich klubů celiaků, které bude 26. v pondělí. A jako host bude doktor Štěrba, který vlastně bude přednášet o celiakii, takže to také srdečně zveme. Kompletní program knihovny Karla Hynka Máchy naleznete na www.knihovnalitoměřice.cz. Lovosická knihovna uspořádala další ze svých autorských čtení. Tentokrát se převážně čtenářkám představila spisovatelka Martina Bittnerová. Narodila se v roce 1975 v Novém Městě na Moravě. Je autorkou povídek a popularizačních článků o významných českých osobnostech minulosti. Dlouhodobě se zajímá o literární historii s důrazem na 19. století. Publikovala v mnoha časopisech a ezinech. V říjnu roku 2011 debutovala první samostatnou knihou spisovatelky a Eros. V roce 2012 vyšla druhá kniha Utajené životy slavných Čechů a na jaře 2013 povídková kniha s názvem Na nevěru se neumírá. Do Lovosické knihovny přijela představit svoji předposlední knihu Utajené životy slavných Češek, která navazuje na předchozí tituly Utajené životy slavných Čechů a spisovatelky a Eros. Kniha opět odhaluje 5 nevšedních ženských osudů, včetně jejich stínných a méně lichotivých stránek. Básnířka Simoneta Buonacini se dvakrát nezrovna šťastně vdala a experimentovala s narkotiky. Obdivuhodná herečka Leopoldina Ortová de Pauli žila s nevěrníkem a zároveň největším podvodníkem své doby. A dcera Boženy Němcové Teodora dávala přednost hudbě před literaturou a pořídila si nemanželské dítě. Poslední kniha Martiny Bittnerové vyšla letos a pojednává o láskách Boženy Němcové. Vídeňský večer s obrazy na zámečku Větruše v Ústí nad Labem proběhne ve středu 14. října od 19 hodin a bude dalším z hudebních setkání Michala Maška. Ten opět usedne za klavír a na housle ho doprovodí Daniel Pelikán. Zazní Beethovenova Bouře, Sukova Píseň lásky a další komorní a sólové skladby Mozarta, Dvořáka a Schuberta v tematicky zaměřeném večeru, který bude doplněn výstavou obrazů a povídáním o Vídni výtvarníkem a spisovatelem žijícím v Rakousku Janem Brabencem. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahraniční techniky, motocyklů a skútrů.
Právě teď je ta pravá chvíle přihlásit se k dálkovému studiu Vysoké školy v Litoměřicích. Nabízíme bakalářské a magisterské studium v oboru veřejná správa a regionální rozvoj ve spolupráci s provozně ekonomickou fakultou České zemědělské univerzity v Praze. Výuka i zkoušky o sobotách a nedělích jednou až dvakrát v měsíci. Přijímačky se nekonají. Více na www.školaekonom.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenuta. Tříleté denní a kombinované studium pro absolventy středních škol zakončené absolutoriem nabízí Škola Ekonom Litoměřice. Moderní formy výuky, individuální přístup ke studentům, možnost studovat po internetu, odborná praxe ve firmách, více na www.školaekonom.cz. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. Hned dvě akce připravilo na první říjnovou neděli Muzeum města Ústí nad Labem. Tentokrát si zde na své přišli zejména milovníci přírody a děti. Konal se totiž mykologický den a výstava drobných zvířat nazvaná Náš miláček. Výstava hub spojená s poradenstvím probíhala tradičně pod taktovkou bylinkáře a mykologa Jiřího Rota, který příchozím v rámci expozice představil několik desítek druhů čerstvě nazbíraných plodnic. Vyvrátil tak tvrzení některých škarohlídů, že houby letos nerostou. Ten sběr, ku podivu, k tomu počasí, kterému tady vlastně žijeme v tomhletom, tak to je dobré. Zatím, když jsme nainstalovali, tak máme 81 druhů. Teď ještě nám něco přirostlo, tak počítám, že do té 90 se možná vejdeme. Už je málo hřibů, protože takové ty praváky už jsme nenašli, ale našli jsme zase hodně hřibů hnědých. Upozornil bych na to, že je velký růst hřibů babek nebo hřibů žlutomasých. A tady bych jenom chtěl apelovat na to, aby sbírali jenom ty mladé, zdravé, tvrdé plodnice, protože ty starší už jsou napadány plísní a je zbytečné si zadělávat na potíže. Máme tady outkovky, máme tady lesklokorku ploskou, která je příbuzná lesklokorky leskle. Oni z Číňané říkají, že to je houba dlouhověkosti. Máme tady hlívu plicní, což je zase příbuzná hlívy ústřičné. Jsou to houby velice adaptabilní, čili poskytují nám zvýšenou imunitu, poskytují nám ochranu proti infekci a proti rakovině, takže tady jsou houby, které se mohou používat.
Výstavu Náš miláček muzeum uspořádalo ve spolupráci s Českým svazem chovatelů, který doufá, že touto akcí na sebe více upozorní. V okrese je totiž velmi aktivní a rád by do svého středu přijal nové členy především z řad dětí a mládeže. Tento ročník je osmý, pokud si vzpomínám. My jsme měli velkou pauzu a původně Náš miláček jsme dělali jenom v domě chovatelů a byl vysloveně udělán pro děti. Protože nám děti odešly, prostě vyrostly, odešly na vysoké školy, na střední školy, do světa a do života, tak jsme měli teďka chviličku pauzu. Znovu nabíráme do klubu mladých chovatelů, takže děti, které mají zájem, můžou se u nás ohlásit, máme telefon, e-mail. Vždycky se můžou na nás obrátit. No a spokojenost velká, já myslím, že lidi přišlo spoustu a hlavně tady jsou ty děti, které nás velmi zajímají a myslíme si, že bychom jim mohli dát tu výchovu, co se týká zodpovědnosti, když někdo drží zvíře doma, že to není prostě hračka nafukovací, která se vyfoukne, když mě nebaví, strčí do šuplíku nebo zahodí. Živé zvíře je živé zvíře. Výstava Náš miláček byla obohacena i o doprovodný program v podobě ukázek kanis a felinoterapie. My bychom tady chtěli představit základní školu speciální, která se zabývá vzděláváním dětí s handicapy a má ve svém vzdělávacím programu zooterapii jako předmět, vlastně jako doplněk všech vyučovacích předmětů. Zooterapie obecně uvolňuje napětí u těch dětí, stres, strach z neznámého prostředí, uvolňuje komunikaci, takže my vlastně používáme zvířata jako komunikační kanál pro děti, které mají obtíže. Protože se obě akce v muzeu vydařily, dá se předpokládat, že proběhnou i příští rok. Do té doby se ovšem příznivci instituce nudit rozhodně nebudou. 13. října v muzeu začíná kurz pletení a 21. října si zde můžete vychutnat koncert židovské hudby. V pátek a v sobotu vypuknou v Terezíně další josefínské slavnosti, tentokrát spojené s oslavami 235. výročí od založení pevnostního města Terezín. Jedna z největších historických akcí v regionu nabídne celou řadu dobových vojenských ukázek, řemesel i doprovodný kulturní program. Program je obdobný, několik překvapení tam bude pro návštěvníky, jinak ten program, hlavní program je v sobotu, začínáme 10 hodin průvodem vojsk, samozřejmě následně potom otevřený ten dobový jarmark, to bude velice zajímavý pro mladé, pro starší, pro všechny. No a samozřejmě pak jsou největšími taháky jsou bitvy, to znamená je odpolední bitva od 15 hodin a odpolední bitva je od 19 hodin. Letos to budou probíhat v prostorách za objektem Retrenchment 5, tak jak my jsme byli zvyklí před povodněmi 2013. Na josefínských slavnostech uvidíte jezdecký turnaj, umění lovců i různé mistrovství řemesla katovského. Čeká vás vystoupení polských dudáků, ale i staročeský jarmark, pouťová zábava či ohňostroj. Navíc máte jedinečnou příležitost navštívit nově otevřené muzeum, které mapuje historii města Terezína. Naleznete ho v Retrenchmentu 5. Opravdu je to velice zdařilé muzeum, nebo aspoň o tom zatím návštěvníci tvrdí. Poblíž bude ten jarmark a samozřejmě kousek od toho muzea nebo toho objektu taky vstup přes poternu do části, kde potom bude probíhat bitva. Přestože josefínské slavnosti navštíví každoročně tisíce lidí, vedení města neočekává vážnější dopravní problémy. Vzhledem k tomu, že očekáváme sice poměrně velkou návštěvnost, ale parkovacích míst Terezíně dostatek, takže kromě vyhrazených míst, které budou vyhrazeny pro účastníky a některé zájezdy, tak je možno parkovat v podstatě po celém Terezíně. Josefínské slavnosti pořádá město Terezín ve spolupráci se sdružením Terezín město změny za podpory Ústeckého kraje. Do kulturního střediska Lovoš v Lovosicích opět zavítal se svým dividlem Miláček dětí Sváťa. Jako vždy přivezl jednu ze svých loutkových pohádek a plno další zábavy. Po představení poskytl rozhovor naší nejnovější posile, reportérce Natálce. Natálko, dneska jsme hráli, víš jakou, červenou karkulku, to byla hezká pohádka. Líbilo se ti? Jo. Kde budeš hrát příště? Příště, Natálko, budu hrát tady za měsíc v Lovosicích a myslím, že to bude nějaká zase hezká. Jakou bys si chtěla? Třeba parníkovou chaloupku? Jo. Jo. A nebo v Litoměřicích budeme hrát až v listopadu, protože teď je tam benefiční
divadla, tak všichni lidi budou na divadlo a taky musíš pozvat taky, ať přijdou do divadla, víš. A já tam budu až v listopadu, víš. Ale jinak můžou i do Ústí nad Labem. Tam hrajeme v Domě dětí a mládeže. Ale všechno, Natálko, najdou na našich stránkách www.svaťovo-dividlo.cz. Jo, děkuji. Co chce udělat ten vlk? Cože? Myslivec tam přijde, a co udělá myslivec? Ticho! Litoměřický loutkoherec Váťa svůj repertoár plný klasických pohádek, plných kašpárků, zvířátek a pohádkových bytostí pravidelně obměňuje a doplňuje, a tak se děti mohou těšit i na zbrusu nové pohádky. Premiéra už jedna byla v loni, to jsme měli Kašpárek a Baba Jaga, ale teď bude nová pohádka Máša a medvědi. Tak budeme se těšit, doufám, že se povede, že se to dětem bude líbit.